No. Takhle asi v podstatě. Máme dvě možnosti. Co jsem to chtěl stavit na těch planetách tady? Jo, něco na ty mouty. Jo. Díky. A tady chceme postavit teda taky na ty mouty. Díky. Máme dvě možnosti v podstatě, jak teďka to hrát. Za prvý... zůstat na svém území. Snažit se co nejvíce posílit nové technologie. Dokončit tady tu válku s těma... Avabiánama, dobít si tady tyhle ty tři soustavy, které jsme si klejmovali. A nezapojovat se. Což bude velmi těžko, protože už tady mají tři flotily. Čtyři flotily. Už jsou tady čtyři flotily u nás. Těsně. Takže ono to moc úplně nepůjde. Takže to je jedna možnost. Hrát to obraně. Co to znamená? To znamená, že 100% prohrajeme. Ale možná uvidíme co nejdýl z té hry. Co se bude dít. Nevím. Druhá možnost je vyslat misi, postavit tu největší flotilu, nebo ty největší flotily, které můžeme, protože to nemůže být jenom jedna, musí jich být víc. Dát do toho všechno, co máme a vyslat misi směr Trabúr. A děj se vůle Zedova. To slova. Takže to jsou myslím, že dvě možnosti. Obrana anebo útok. Obrana anebo útok. Obrana. Koho tady máme ještě z našich vůdců? Zbrojit a příležitost se najde? LG, co ty? Obrana nebo útok? Lord Fanger, obrana nebo útok? Infer, obrana nebo útok? Josef, obrana nebo útok? 200 let Azrael, 200 let. 200 let. Ze záhrobí obrana tady zde. Něco jsem zaslechl při meditaci. Možná to byl drist, možná jenom závan větru. Dávné minulosti. Uši. Ty obrana. Acer tady není. Myšáček tady není, Kristián tu není, Azrael tu není, David tu není, Pekasaurus tu není, Jedle tu není. Jak to vypadá teda s našimi hlasy? Obrana, útok. Infer, útok. Uši, obrana. Josef, útok. 4:3 pro útok. 4:3 pro útok. LG nenávidí Underlords. Pankáč, útok. Díky Pankáči za hlas. Bohužel nejsi vůdce zedarianské církve. K tvému hlasu se přikloníme, ale není platný. Smajla, bývalý generál. Nepřítel mého nepřítel je můj přítel. Útok, bouci, útok. No, naši vůdcové hlasovali 4:3 pro útok, ti, kteří jsou přítomní. Takže dáme dohromady obrovskou flotilu. Co největší půjde. Našich nově vybudovaných lodí.
this moment he knew. He fucked up. Tohle je Inferva flotila. Ještě mi chybí battleship někde. Jo. Kde je battleship? Na cestě. Na cestě, samozřejmě, že je na cestě. OK. Tohle je Inferova flotila. Můžu vést tu obří flotilu, stejně já nemám co ztratit a pokud to nevyjde, aspoň budu konečně se svou matkou Inferinou a dědou Inferem. Samozřejmě, že povedeš tuhle flotilu. Jsi jeden z našich nejschopnějších. Jsi jeden z našich... jsi admirál, který má nejlepší vlastnosti, tak. A druhou flotilu povede Christian. To je 50, 59 volných máme, naval capacity, 59 naval capacity. Což není mnoho, to je nějakých co, to je skoro 60. To je co, to je nějakých 15 křižníků. Kolik ty máš 14 křižníků, jo? Ty máš 9 křižníků. Ne, ty máš 9 bitevních lodí, 14 křižníků, OK. Teď je otázka, co, jestli tyhle lodě, jestli tohle prostě odstranit a smazat prostě. Protože se nám to sem... No, uvidíme. Postavíme, co půjde. Postavíme, co půjde. A zbytek, když tak, aby jsme měli místo, vyřadíme z boje. Zlomový okamžik. Přemýšlím teďka, jestli to dáme tomu. What? Co to je tohlensto? Co to je zač? Bitevní loď? A kde se to tady vzalo? Nevadí, OK. Uděláme to jednoduše teda. Tohle povede Christian. Jasně, děkuji. Tak, tuhle bitevní loď nechceme. A máš nějaký ty super dobrý? Nemáš. Máš nějaký disruptory? Křižníky? Máš. Dej mi disruptor. Výborně. To je všechno. Destroyery, nevím. 8x povga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne? 8. OK. Výborně. Tady se formuje nová flotila teda. Christianova. Tak. Ježišmarek, kde se tady dá přepnout do toho pitomýho? Ne? Fleet manager, tady. Takže, prosím pěkně, dej mi 12. Dej mi 14 křižníků. Dej mi žádný. Dej mi křižníky, raketa, disruptor. To znamená tyhle ty schoď na 8. A ne třeba 8 křižníků, raketa, disruptor. Děkuji. Disruptor class.
dáme tam jednoho titána, aby se neřeklo, a dáme tam jednu tuhle raketu. Tak. 19640 Aloise. To víceméně máme. To máme. Úplně přesně. Započala největší výstavba v historii zrarianských loděnic. Téměř všechny loděnice začaly stavět... Ne? We have gained administrative control formerly holding of the Zerrian denomination because we control Starbase in the Arich system. Ne? Oh! Protože jsme to naklejmovali. Ale ona ještě neskončila válka. A? OK, nevadí. Jsme odřízli Avabiány teda v tom případě, ale... Shit. Takže, co je tohle? Low stability. To je to nový, co jsme získali, ne? No samozřejmě. What the fuck? Co to tady je? Robot assembly ceased. What? Tady jsou roboti? Nejsou. Co se tady děje? Co se tady děje? Co to tady za bordel? Fortress. Postavte mi tady ruined. Tady není populace. Tady není populace. Můžu zbourat planetu? Můžu zbourat planetu? Akorát nevím, proč je tady nastavený mining, když je tady jenom jeden district, jako what the fuck? Seriously? Ne, sektor, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Ne, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl, fuck, tohle jsem chtěl. Generator world, děkuji. Sebe bude starat stáma, ne, ta kolonie? To je jedno. To nás nezajímá. Tak, dobrý. Takže všechny stanice, nebo... Wow. What? Tady je 6 loděnic! Holy shit. OK. Cool. Oni obsadili Munkelin, tak mi to připadlo, jo. A zrovna měl 6 loděnic. Colonies with automatic development are low on resources. Můžu jim poslat resources? To je tohle to co? Transfer resources, co jim chybí? Local stockpile 0. Vemte si třeba pár tisíc, mě to je jedno. Děkuji. Máme nějaký volný guvernéra? Nemáme, tak to je smůla. Zruš ten sektor, nebo jim běj guvernéra? Nechci najímat novýho guvernéra. Nějak to ta hra jako nepobírá, že by to mělo dát do jednoho. Co to bylo? To byly křižníky. 6 křižníků na jednou. 6 křižníků na jednou vyrobených. Takhle se o sebe blbě postaraj. To mi asi ve výsledku zcela jedno, jestli se o sebe postaraj nebo ne. Oni to nějak zvládnou. Ale už tady něco dělají. Už se starej. Chvilku to bude krušný, ale zvládnou to. Mimochodem, kde se staví titán? Korveta. Tady se staví battleshipy. No. Scum and villainy. OK. Můžu udělat jednu věc, a to... To není ono.
tohle je ono. Mám 68 populace, to je 70, to je 65, okej. Co rozhodně tady teďka nepotřebujeme? Tohle nepotřebujeme. Pepik, slunce jasné, Pepik povýšil. Krása. Krása, krása, krása. Kristiánova flotila se začíná naplňovat. My tady máme mimochodem ještě jednu flotilu, která je bez admirála. Přiřadíme admirála Azraele. A admirál Azrael půjde dobít ten zbytek tady, když už jsme ve válce. Construction complete. Minerály zase docházejí. Hele, Shroud, tak schválně. Reach to Shroud, výborně. Increase Unity. Tak. Unity nebo Avatar. Unity nebo Avatar. Hurá, zářím o něco více, ano. Unity nebo Avatar, hlasujte. Na to zelený máme větší šanci, na to červený malou. Ale ukázalo se, že to není zase tak asi podstatný. Avatar, Avatar, ok. Všichni máte rádi filmy Jamesa Camerona evidentně. Zatím to jsem vám vydrž. Čtu. Odcházím. No tak to uží. Pa. Dal jsi mi fuzu. Co? Ne! Blboune. Páčete, ty vole! Tak dík. Pa. Pa. Má opar, no, tak co? Ne, ne. Už se mi začal dělat opar. Částečně úspěšný, ale the creature ha, ok. Skvělý, takže fuck, entita. Všichni říkají pa. Dobře. Jasný se nevím pro mláčka, vole. Vidíš, že už spolu chvilku jste. No to jo. Myslíš, že tě neslyším? Co? Hovno. Tak skvělý, takže máme tady zase agresivní entitu. To je krásný normálně, to bych... Ne, já nemyslím tebe tou agresivní entitou tady ve hře. Ani nestíneš přijít, to už budu zbavený dávno. Pořád. Dobře. Nemůžu se dočkat. No. Jdeš? No, to je dost. Právě ti ukazuju sportovní gesto. Jo, Kalousek je jednička, no. Ach jo, tak kde máme tu psionickou entitu? A je to jako přímo tady? Ah! Huj! Ne! No! Moje nové lodě! Moje krásné nové lodě! Okej... Jo, ona už je zapojená do bitvy. Fuck. Okej. Okay.
A teď to bude rychlý vlastně. OK, to bylo. OK, tak nic. Tak to bylo. Poškodili jsme se, trošku jsme se poškodili. Trošku jsme byli poškozeni. Co je to len sto? Jo. OK, to je ten zbytek. Výborně. Tak. Opraveno. Jak to, že teď máš jenom 49, předtím jsi měl 50. Kam jsi to dal? Máš všechno? Jo, dvě korvety. Shit. Co se děje? Jo, Azrael útočí. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Co jede? Bitevní loď. Cool. Dark Abyss. Temná hlubina. To je název bitevní lodě. Temná hlubina. Co vypršelo? Recyklace. Hmm. Už jsme zase v minus 26 i energy kredity. To je to množství lodí, no, co stavíme. Tady jsme o nic nepřišli. Cool. Construction. Jsi teda opravený, přilítají další bitevní lodě. Výborně. Azrael bojuje. To je hlavní planeta? To je hlavní planeta Avabianu. Jo, hele, Jose bude mít práci. Jose, Jose, Jose. A jeho legie. Učiní opět výsadek na avabianské planetě. Pojďte to trošku vybombardovat zatím, ať nemá tak těžkou práci, než dorazí. Ne, že by potřeboval pomoc od letectva. Ale pojďme trošku šetřit naše vojáky. Nezaměstnaní. A tady dobudujeme asi ty distrikty normální. Jídlo by to taky chtělo nějaké jídlo. Jo. My nemáme vlastně minerály. Shit. A musíme nakoupit na trhu normálně asi, protože... Jo, jedna kuj... dva a půl. Yikes. To nemůžeme teďka moc utrácet, protože na to nemáme. Můžeme prodat... 5000... Chtěl bys postavit Ion Cannons a planetární štíty. A... Zatím ne. Zatím soustředíme zdroje na flotilu. Jakmile to bude dobudovaný, tak jo. Ale teď úplně asi ne. Čopak, no. No mám kašla do práce, no. Budeš taky velet flotile? Jo. Máme mopsí flotilu. Máme mopsí flotilu, no. No, děkuju. Prsk. Mopsí flotila. Tak ti dáme tu inferovu, ne? 200 let můj otec by na mě byl pyšný. Já se hnedka podívám. Kurňa, no tak jo, tak to prodáme a koupíme ten pitomý tohle z toho. To je drahý jako prase, ale to je hrozný. Jak jsme na tom teda s věkem? 201 let Azrael, 200 let Kuba Šmejkal. Měli jste někdo starší vůdce někdy, když jste hráli? 201 let, 119, 122, 125. 201! Hele, máš narozeninu.
202 Azrael. Kolik má Azrael šanci, že zemře? 1,4. A ty? 1,2. Okay. 161 Lord. Tady jsou pod stovku už jenom. OK. 99. Josef oslaví... Josef. Josef Jose oslaví brzo stovku. Výborně. Počkáme na dobití. Zarobity neumírají, ne? A jako organická, řekněme, organická forma života. Já bych potřeboval si tady pohrát s těma planetama, ale... Teďka asi jako úplně není možný, ale... Tady není vůbec housing. Jo, počkej, tady už... Tady je Hall of Judgment, tady už je to upgradeovaný. A tady není kriminalita. Takže to zase jako úplně nepotřebujeme. Tady to chci spíš udělat ty. Bubble Bost. Residence. Tak. Kde to máme? Technologie. Nechceme zase úplně zdevastovat tu planetu, že? Kolik je tam? 1534 síla. Josef, to možná na tebe bude moc, to je na tebe moc, zdá se zatím. Ovšem, generál Jedle by mohl nabídnout své síly. Generál Jedle by mohl nabídnout. A nedal bys dětkovi jednomu Zedy, Počkej si na volby, Kubo. Žádná protekce v Zederianský církvi. Žádná protekce. Tak. Co jsme to vyzkoumali? Nexus. Rychlost výzkumu. Ono je sice fajn mít tyhle zbraně, ale problém je, že oni jsou na prd proti štítům a ty jejich lodi mají hlavně štíty, takže nám jsou na prd proti ním. A nemusíme to zkoumat teďka, protože je máme furt, máme uložený už, ale Nevím, zkusíme tohle, to bude rychle, uvidíme, co nám to tam dá dalšího. Já myslel guvernéra. No ano. Bohužel guvernéra... Žádná protekce nebude. Kdo má guvernéra? David Hampel druhý, no. Musíš počkat, až zemře. Musíš počkat, až zemře. Tak, co budování flotil? Jak jsme na tom? Čeká se ještě něco. Na co se čeká? Nevím. Možná jsme neměli dost toho. Asi jsme určitě neměli dost. Titán, na Titána se čeká určitě. No jasně, 16. No jasně, 50. Ok, 160. Dobrý, to nedostavíme dneska. Nebo já na to nebudu čekat, že máme půl desátý. Oh, wow, my jsme přes, už brutálně. Jo, to je ono. Okay. Myšáčku, sorry, disband, yes. Warning, disbanding, fleet will also disband any ships as... Okay. A disbanduje to taky toho... Jak ho odstraním? Z té flotily. Tak. Shit. A to ještě postavíme... Máme ještě někde nějaký lodě. Proto jsme šli tak brutálně do mínusu. Proto nám to sežralo asi 200 energy kreditů. Tady máme spoustu lodí.
Tak, Underlord z druhé místo. Gratuluju, gratuluju. Výborně. Co tady zkoušíte? Wow. Oni ještě zvedli. 4 až 8. To jsme vyrovnaný. To nedáme, když mají přesilu ještě bránějí. Musíme bombardovat. Pravá ruka, čtvrtý řád. Ty se blížíš, Pakoši, ty se blížíš. Pozor na to. A poskočil jsem z pátý úrovně ucho na druhou úroveň švidlíře. Výborně, výborně. Hele, myslím, že co jsem slyšel, tak to funguje v podstatě tak, že když jste první čtyři místa ten rank jako mírně získávají nebo si ho udržujou a poslední čtyři místa mírně ztrácejí nebo prostě padají, že jo, řády níž. Takže když budete konstantně držet řekněme první, druhý, třetí místa, tak budete postupovat, když budete aspoň ty čtvrtý, tak nebudete minimálně ztrácet, si myslím. Záleží taky, s kým bojujete, jo? To znamená, když vy skončíte, řekněme, válka skončila? Ne. Co se stalo? Tak se posunuli hranice. Když vy skončíte hůř než lidi, co mají nižší rank než vy, tak je to pro vás špatný. Radikalizace. The gun pointed at the head of the universe. Leading scientists across all conceivable fields have at last finalized their proposal for the Planet Killer class weapon. We will arm our first closest type of ship. We may select one proposal to develop alongside the final stages of the closest project. World Cracker. Direct feed of the energy, super threats, the atmosphere, and the blah blah blah. Final component. Neutron sweep. Neutron radiation paints the planet's surface severely, degrading most materials and directly destroying its biological tissue. To se mi líbí, neutron sweep. Divine enforcer. Tak to je jasný. To je jasný. Božský. Co je přesně enforcer? Seznam slovník nezná slovo enforcer, ale enforce je prosadit. Vymahač víceméně. Vymahač, jo, okay. Takže božský vymahač. Joudo, mazej, jdi dolů. Moc hřeješ. Božský vymahač, Psionic Projector Shines Divine, vyzařuje božskou pravdu na světy, aby udělal pravé věřící ze všech, kteří jsou schopní víry, a zničí nebo vyhladí všechny, kteří nejsou schopní víry. No jasně, Divine Enforcer. To je jasný, nový výzkum tady. Gateway Construction. Když postavíme gateway, budou nám tam skákat ty parchanti. To je jiná gateway, že jo, vlastně. Mimochodem, kde můžu stavět? To se ještě vytváří. Aha, to bylo jako nějaký middle part. Okay. Nože dobrá tedy, tady ty krásu těch tady je. 3, 6, 9. 11 000, ok. 9, 12.
14, 18, 19. 19 flotil jenom tady. 21, 22, 23. 23 flotil tady. A tady jsou, tady je 5 flotil. 28 flotil. 28 flotil vidíme aktuálně od Unbidden. Naposledy jsme jich viděli 19. To není dobré, A počkej, to jsou avabiáni, jo, je tak dobře, tak. Když nějak umřu během tří let, tak se tam pak vrátím. To je asi fuk. Ne, si to chci jenom vyzkoušet. Vidíte, jak to. Co je, jestli budeme... Ha, volby. Ještě dáme volby. Abstain. Novým slunce jasné se stává. Pekasaurus rekt. Výborně. Růst populace, skvělý, to absolutně nepotřebujeme. A spokojenost 5%. Krása. Výborně. Helejte se, takže nám se staví Titán. Ten se nám dostaví příště. Ten se spojí s naší flotilou. No teď otázka, jestli tu flotilu chceme dát dopryč. Protože když ji dáme dopryč, tak tady řádí Unbidden. A jestli přijdou k nám? Yikes. Co se dá dělat, no? Ztratíme pár soustav. Proč jsou? Vylečte se. Ježi, vám to trvá. Ne? No, konečně. A přesuneme se na... Zedy. Vážně mi nedáš Zedy, brzo umřu stříčku Zede. Ty se neotravuješ. Co to je? Tak, byl jsi jmenován guvernérem Zedie. Vítej zpět. Tak, přesuneme se na Z. A pak začneme, příště začneme postupovat směr Trabúr. OK, změna plánu. Musíme zničit prvé ty kotvy, opravdu. Ale na Trabúru to je, ten portál. Ten portál je nezničitelný, dokud nezničíme ty kotvy. Jak zjistím, kde jsou ty kotvy, ale? Měj se, LG. Čau, čau. Co, jak zničím ty kotvy? Kde najdu ty kotvy? Ahoj! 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 To je. Ahoj! Ahoj! Kde najdu ty kotvy ale? Jak najdu ty kotvy? To je docela blbé. To je docela hodně blbé. Červí díra taky patří jim, to je taky hodně blbé.
ta je nepoužitelná. To vede sem. To vede všechno tam, ok, tak nic. Tak to nevím, jak to uděláme. To budou ty stanice, to jsou ty stanice, jo? A to mají v každý soustavě mají jednu, nebo? A to bude asi dobrý ten... A to bude asi dobrý tohle, co? Nám to odhalí všechny soustavy. To by asi teoreticky šlo. To by asi šlo. Dobrá, to by šlo. To vymyslíme asi příště. Jestli mají 47 nebo kolik tam psalo. Ono to není v každém zabraném sektoru, protože tady třeba ten sektor byl zabraný, nebo ta soustava byla zabraná, ale nebyla tam ta stanice. Můžeme spočítat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, se mi nechce počítat, ok. Už mi to nebaví. Dobrý, nějak to vymyslíme. Škoda, ale náš plán zaútočit přímo do srdce jejich vstupní brány úplně nebude fungovat. Teda. Já jsem myslel, že to je jenom silný ten portál, ale on je nezničitelný. Když jsou ty kotvy. Hmm.